Takže Marťas, mám Ano. tu pre teba pripravené nejaké otázky. Fuji alebo Sony? Ja som Nikon pozitív, takže... Ideme na auta. Ameriky alebo Japonci? Ťažká otázka. 60 sekúnd alebo rýchlosť bez silo? Fú, dobrá otázka. Scarlett Johansson alebo Margot Robbie? V Harley ako v pube alebo u tých motoriek? Pube na diskotéke. A nebola to striptérka, dúfam. Vítajte v ďalšom dieli podcastu o veľmi zaujímavých autách a ľuďoch s názvom Podcast Toms. Ešte predtým, než si predstavíme dnešného veľmi zaujímavého hostia, vám chcem pripomenúť, aby ste si klikli na tlačítko odoberať, aby ste boli v obraze, čo je nové. Naším dnešným hosťom je vymakaný fotograf Martin Radím, Streetfoto.sk. Ahoj. Ahoj, Viktore. Hneď na úvod mám na teba veľmi zákernú otázku. Čo ti hovoria mená Dežo Hoffman, Tono Stano a Boris Nemet? Dvě poslední mi něco říkají, ale nevybavím si, já si spíš pamatuju auta než lidi. Neobstál si? A vy, milí diváci, sa odpoveď na túto otázku dozviete na konci tohto videa. A ja mám pre teba ešte záľudnejšiu otázku. Okay. A to je, kto je Martin Radím? Sedí tady vedle tebe. Kdo je Martin Radím? Martin Radím je fotograf, který fotí už od střední školy, kde jsem si koupil svůj první foťák. Dneska už máš veľa techniky za rozumný peníze, vlastně si ji může dovolit prakticky každej. Ale když jsem si kupoval foťák já, tak to bylo, že foťák, který stál jako auto, potom který stál jako kamion a potom který stál jako dům. Mm-hmm. Takže jsem měl na výběr mezi 3 foťákama, mezi tím nebylo nič a ten nejlevnější stál 45 000 korun, takže to nebylo úplně jednoduchý. Povedlo se, koupil jsem si ho a od té doby se mě to řemeslo nějak drží. Takže... Ano, a jaký to byl foťák? Pamatuješ si? Ano, samozřejmě, já ho mám dokonce do dneška. Nikdy jsem ho neprodal, takže ten foťák už má aktuálně asi 23 let. Mm-hmm. Je to dědeček, ale stále funguje. Stále běží a je to EOS 300D. To je vlastně první taká zrcadlovka pro lidi, se tomu říkalo, protože to nestálo přes 100 000 korun. Ja nesom vo foťákoch vôbec doma, skôr v autách, takže jasný. mne to vlastne nič nehovorí, čo si povedal. Pohodě. A to bol, predstavujem si, že to bol ešte asi na ten film, nie? Ne, to už byl digitál, to byl jeden z těch prvních lepších digitálů, který už celkem fungoval. To byla ta éra, kdy se začaly měnit tyhle ty mídla za zrcadlovky, že už to bylo dostupné i pro lidi. Tak to byla jedna z těch dostupnějších. Mm-hmm. To som sa ťa aj chcel spýtať, že keby si skončil na opustenom ostrove, že čo by si vybral, že mydlo alebo zápalky? Zápalky. A prečo ne mydlo, keď si fotograf? Tak myslím, že na opušteném ostrove by mi to bylo k ničemu. Hraďme sa na začiatok. Ano. Ako sa týpek ako ty dostane k tomu, že začne... Ako sa týpek ako ty dostane k tomu, že začne robiť fotky? Jsem robil v Tatartu na národní třídě. Tam se mimochodem strašně kradlo, jakože to bylo extrém. Ale robil jsem hlavně v té černé technice, kde máš foťáky, MP3, Discmany a když jsem to tam viděl, tak mě to tam vždycky tak nějak táhlo a když začaly se objevovat tyhle ty větší stroje, tak jsem ho strašně chtěl, ale ještě jsem to tak jakože tak neevidoval. Ale potom do Datartu přišel člověk, se kterým jsem se skamarádil. Nejdřív jsem ho zaučoval, protože už jsem byl v Datartu strašně dlouho i jako brigádník, tak jsem zaučoval nových lidí. A když jsem ho zaučoval, tak jsem zjistil, že on je fotograf. Tak jsme se tak nějak spřáli a potom jsem byl u něho doma, obrovský studio, já jsem koukal, ty kokos, jaké studio. A měl právě ten EOS 300D. A že ho prej bude prodávat. A já říkám to, počkej, já ho chci. Musíš počkat, nesmíš ho prodat nikomu jinému. A makal a koupil jsem ho od něho. Takže to byl takový ten začátek přímo. Takže si vedel, že proste niečo ťa láka, priťahuje akože k tým foťákom, že chceš ako robiť fotky. Áno. No a začal si už rovno fotiť auta, alebo začal si fotiť len tak akože niečo,
A k tým autám si sa dostal neskôr, alebo ako to vzniklo? Tak jelikož už je to strašně dávno, kdy jsem začal fotit, už vlastně ten foťák se začal vyrábět roku 2002, já jsem ho koupil 2003, tak jsem chodil v noci po Praze a každý den jsem si chodil fotit noční Prahu. Prostě také relaxační. Přišel jsem si vyprázdnit hlavu po tom celém dni a prostě jsem si nasadil sluchátka a vzal jsem si foťák a šel jsem si udělat taky svoje obvyklý kolečko kolem celý, jakože starý Prahy. Potom se ma lidi pýtali, že či bych jim nemohl něco nafotit, když furt jsem takto. Já jsem ten foťák nosil každý den. Jakože úplně každý den. Nebylo to úplně jednoduchý, protože když si to vezmeš, tak ta výbava jako taková už vtedy, tak jsem si pořídil nějaké objektivy a potom ještě jedno tělo jsem si koupil a nosil jsem to každý den do školy. A čo je to tělo? Tělo, jakože tělo toho foťáku, víš, bez objektivu, tělo. Tělo jako foťák je tělo, potom máš objektiv. A já jsem měl 2 těla už potom, ta brašna mi prodřela asi 3 džíny, protože byla strašně těžká. A jak jsem to furt nosil sebou, už mi říkali, že či bych jim nemohl něco odfotit, nějakou party a oslavu a tak dále, tak jsem začal fotit toto. Potom jsem fotil v Praze v jednom klubu, tam jsem zaskakoval za jednoho fotografa, potom zjistili, že jsem lepší než on, tak si mě tam nechali. Pak jsem musel dělat samozřejmě už po škole nějakou robotu, takže fotka šla trošku do ústraní a k fotce jsem se vlastně naplno vrátil až na Slovensku. Čech, ktorý príde na Slovensko, to je trochu podozrivé, nie? Väčšinou to býva naopak. Takže ako si sa sem ty dostal? Ono to bylo v zásadě velmi jednoduchý, protože jsem pracoval v Praze na Václaváku v jedné firmě a tam byl Slovák. Mal 19 a robil mi teda vedoucího šéfa. A tak jsme se skamarádili a on skončil v té firmě a založil si to jisté odvětví na Slovensku. A potom mi volal, že jsem v té Praze byl dobrý a že by mě chtěl na Slovensko. A mě v tu chvíli bylo úplně jedno, protože mě v Čechách nic nedrželo, tak jsem se na druhý den zbalil a byl jsem tu. A už jsem tu zůstal. Že ty si prišiel ako na Slovensko kvôli úplne inému biznisu a tu si už zůstal a vlastne tam to skončilo a začal si fotiť. Přesně tak. Tady jsem si musel koupit znova celou techniku, protože starou techniku krom toho jednoho těla jsem teda úplně rozdal, protože to nemělo smysl prodávat. Ceny šly strašně dole. Dneska ten foťák stojí asi 30 euro. Fakt. Ano, dneska už ho koupíš asi za 30 euro. Takže ty ceny klesají strašně rychle. A tak jsem si koupil novou techniku a začal jsem mailovat, protože jsem na Slovensku neznal ani nohu. A začal jsem mailovat do různých podniků, že kdyby chtěli fotografa na party nebo do klubu. Dostal jsem se do Harleje, fotil jsem vlastně Harley Davidson a Harley Saloon. Harley Saloon, to je ta diskotéka, jestli si pamatuješ. To som si aj myslel, že si sa dostal že do Harley ako na tú diskotéku, ale čo si tam fotil, že striptease alebo jaké baby? Alebo... Ano, aj striptease to bol. Tam bylo každý sobotu, tam byl striptease, takže to bylo velmi záživné někdy. No tak. Teda Harley sú aj teda motorky a Harley bol aj ten pub. Ano. No a fotil si aj motorky? Fotil jsem aj motorky potom, byl jsem aj na Inchebe, na té jejich show a potom, což bylo zajímavý, dali mi jednoho zaměstnance. Počkaj. A čo ťa bavilo viac, ten striptease alebo ty motorky? Ty motorky. Ty motorky, striptease, to je takový, já lidi moc nefotím, jakože vím to fotit, ale není to takový, že bych musel, hej, že bych musel nebo chtěl, ale spíš jsem na ty, co smrdí benzínem, to je lepší. To, co smrdí benzínem. Dobre, ale vieš, čo som sa ťa chcel ešte spýtať, že keď si hovoril o tej technike, máš to nejak spočítané, že koľko si dal do tej techniky? To říkat nebudu, lebo potom to uvidí moje žena. Potkal jsem jí v Harley, když jsem fotil. Takže známost z Harley vydržela 10 rokov, takže stále ještě drží teda. Takže to je jenom taková vsuvka. Harley jako v pube, alebo u těch motorek? V pube na diskotéke. A nebyla to striptérka? Nebyla to striptérka, byla to regulární zákaznice, která se tam přišla bavit, takže chodila tam často, tak jsme se tak nějak sťukli. Tak to bolo osudové fotenie v Harley. A vieš sám, že niečo, čo ťa živí, tak ako potrebuješ kvalitný... To je jako kdyby kliešte, si šel... Keď máš nekvalitné kliešte, alebo čo, alebo akýkoľvek iný nástroj. Ano, snažím se udržovat tu techniku ve stavu funkčním a servisovat samozřejmě a zkusovat jako obnovovat, co se dá. Aktuálně ten set, který mám, tak s tím jsem spokojený a není potřeba to nějak měnit. Takže ono se to časem, víš, tak nazbírá, protože něco prodáš, něco koupíš, zase aktualizuješ, čiže ono ztrácíš přehled, jakože kolko penězí v tom máš. Ale... Tak približne, že za koľko sa dá kúpiť nejaký taký kvalitný set, ako máš ty?
5místná suma. No dobre, to môže byť 10, ale aj... No je to hodně víc, je to hodně přes 10. Mm-hmm. Je to hodně přes 10. Takže... A čo je na tom také drahé? No hlavně ty objektivy. Ono si řekne, že tělo jako takový, ten foťák je drahej sice. Ano, některý ty těla jako takový stojí až 6 000 € třeba. Hej. A prečo sú tam nejaké kvalitné materiály, alebo prečo je také drahé? Jednak jsou vyrobený fakt dobře, to jsou vyloženě kladiva. Mm-hmm. Prostě ten foťák, bylo jedno video, který se šířilo jednu chvilku po internetu, že na olympiádě jednomu fotografovi nedopatřením na sjezdovce upustil foťák, nevíme, jak se to stalo. A ten foťák se tak utálel celou tu sjezdovku až dolů. On pozbíral, oprášil, zlomená clona taky dal dole a fotil ďalej. Takže to znamená, že on je akože odolný voči nejakým nárazom a takýmto poškodeniam. Ano. A pritom ešte asi aj vnútri nejaká tá elektronika jemná. Ta elektronika jako taková už ta o sobě je postavená jiným způsobem, protože ten foťák musí vydržet fakt, že těžké podmínky. Například ten foťák, který mám já, tak přesně ten samý model je na vesmírní stanici ISS. Používá ho i NASA. Nebo ISS není NASA, to je spojený, ale je tam přesně ten jistý model. Teďka už to vyměnili za novší, ale když jsem si ho kupoval, tak tam byl. Takže tak to je paráda. Jakože. Ty nejvyšší série, který máš u všech značek, jak máš Canon, Nikon, také ty největší značky, co jsou většinou vidět ty bílé objektivy. Tyhle ty nejvyšší těla jsou vydávaný takzvaně na olympiády. Každý 4 roky. Ty levnější, co máš, třeba do 1000, tak tam máš update zhruba každý rok. Vždycky vydá něco nového, jak auto. Většinou jaký updaty jsou každý rok. Ale tyhle ty stroje jsou postavený trošičku jinak, aby vydržely strašně dlouho a strašně moc. Tak ta technika, to je něco jako Mercedes S-Class. A toto je právě i ta nejvyšší série těch foťáků, že tam najdeš všechno, co se objeví v ostatních foťácích až za 5-10 let. My sme podcast o autách. No. Takže vráťme sa k tomu, že fotil si nejakú Prahu, fotil si svadby, ostatné veci, ano. Potom Harlejky. Ano. Ako si sa dostal k autám? Bylo to přes motorky, protože byl jsem na Slovakia ringu a kamarád mi povedal, že jde trénovat na závody. Fotil jsem mu tam nějaké fotky, potom mě oslovili další lidi, že kdybych náhodou měl nějaký fotky jejich motorek, tak čím pošlem, říkám OK, ale půjčte mi skútr. Že jsem tam chodil pěšky, což Slovakia ring je na pešo celkem dost velký. Tak mi půjčili skútr a já jsem začal tam jezdit na tom okruhu. Kamarád se vyštípal, ale že extrémním způsobem, že helikoptéra přežil. Je sešrobovaný, ale chodí, žije v pohodě, všecko, hej, jenom tak to je dôležité. Se tam vysekal. To byly vlastně moje první autozávody. A mezi tím, to je rok rozdíl, než jsem se dostal na ty závody a mezi tím jsem se tak nějak zkamarádil i s dalšíma lidma, co se týče té komunity a začal jsem fotit auta. Protože ten člověk, co mě zobral na ten Slovakia ring, tak ten mal detailingové studio. Mm-hmm. A bral ma tam, že či mu nenafotím pokaždé, když udělá to auto, tak či mu ho nenafotím. Mm-hmm. Tak tam jsem si potom spřáhnul asi se všema lidma, co mají auto a začal jsem chodit na autozrazy a tak dále. Tak to se vyvíjelo celý ten rok a už jsem se zakořenil do té autokomunity takovým způsobem, že už z ní není cesty ven. Áno, a to si dobre urobil, lebo máš vymakanú techniku, dobrý fotograf, takže vznikajú perfektné fotky. Ďakujem. Ja si pamätám vlastne, keď som ťa prvýkrát zaregistroval, no to už je. Ani si netrúfam odhadnúť, koľko je to rokov. Hodně. To bude hodně, to je pravda. Já už taky nevím, kde to bylo poprvé. Vieš, kde to bolo poprvé? Ne. Bolo to na Danubii. Danubii. Ja som tam bol s Cortinou, ja som mal vtedy nejak tak čerstvo poskladanú, alebo tak nejak. A ty si tam doniesol také 4 akoby stĺpovité svetla. A neviem, či ty si došiel za mnou, alebo niekto prišiel za mnou, že on ti nafotí auto. A ja si presne pamätám, možno aj ty ešte tie fotky, vlastne už bola tma, ty si tam rozložil tie 4 tie stĺpy a vlastne mám tam tú Cortinu, dneska to mám ešte uložené v počítači a to boli prvé také profi fotky, čo som mal Cortina, to som si povedal, akože wow, už vtedy si mal dobrú techniku. Áno, mal. Takže to som si povedal, že wow, že tento týpek akože robí nenormálne fotky. Tak já jsem v tomto aj s kolegom, co teraz máme studio, tak my si vždycky říkáme, že my jsme v tomto magoři úplný a chodíme na akcie takovým způsobem, že až moc přehypovaně. Víš, že člověk zobere všecko, co může. Potom máme občas problém to narvat do auta.
Ale... To můžem dosvědčit, to jsem viděl na několikrát. Ano, hento bylo takový projekt, který jsem chtěl zrealizovat, aby konečně někdo viděl pěkný fotky i ze zrazu v noci, protože jsem věděl, že tam bude fakt, že tma. A ještě většinou ty lidi, co tam vlastní to parkovisko, jsou takový potvory, že oni vám tam vždycky zhasli. Tak jsem si zobral velký blesky, klasický blesky, a vzal jsem si k tomu ještě 3 stativy a chtěl jsem to prostě nasvítit, tak jak udělat si také exteriérové studio, aby to bylo také pekné. Takže to jsou, ano, jedny z těch prvních fotek, který jsem zobral blesky von. Keď máš veľké dielo, vymakanú techniku, prídeš, spravíš cvak, hotovo, fotky vylezú, fotky sú hotové. Ale jak je to s tou postprodukciou? Keď nafotíš? Ano, tento názor naštěstí už trošičku upadá, protože se šíří na Instagrame a sociálních sítích takový ty videa, že edity a tak dále, lebo veľa zahraničních influencerů, nechci říkat influencerů, ale taky, že content maker, fotograf, a dávají ven také, že presety, že si vyrobí nějaký styl obrazu a snaží se to prodat. Takže už se ta teorie taká, že cvakneš hotovo, už je to trošičku pomenej, ale samozřejmě není to tak. Není to tak, jsou výjimky, kdy se to tak použít dá, ale musíš mít trošku jinou techniku. To bychom se spíš bavili o foťácích než o autě. Ale jak to dělám já, tak samozřejmě člověk se nějak vyvíjí, takže i ten edit jako takovej se nějakým způsobem vyvíjí, upravuješ ty fotky jiným stylem a tak dále. Takže stále se to nějakým způsobem posouvá a i programem, protože tam jsou stále nové funkce, lepší funkce, umožňuje ti to líp pracovat s tou fotkou. Takže já jsem zastánce toho, že edit jako takový je polovina práce a ta fotka jako taková, tím editem dáš duši do té fotky. Protože foťák jako takovej jsou všechny stejný. Čiže když to cvakneš, tak ta fotka vlastně z něho vyleze jako z každého milionového kusu, který má ten další člověk, co máš i ty. Ale tím editem tomu dáš ten svůj podpis. Takže já jsem toho zastánce, že člověk by si měl ty edity dělat vlastní a ty fotky věnovat se jim takovým stylem, aby mezi 1000 fotek si poznal tu svoji. Že ideš na event, treba na Slováky Jaring, alebo aj na našu akciu. Koľko tam spravíš fotiek? Třeba na té tvoje akci, tak to je 1000 až 2500 fotek. To je docela akože... A to musíš každú jednu fotku si pozrieť, alebo ako to robíš? Áno. Že prídeš, nafotíš, potom prídeš domov, buď sa vyspíš, alebo sa nevyspíš, ideš rovno na to a na druhý deň teda si to otvoríš v počítači a každú jednu fotku si musíš pozrieť, či je rozmazaná, či je dobrá, či není nejaká. Tak toho odpadu není veľa. Já se přiznám, že už člověk to drží v ruce 20 let, přes 20 let ten foťák, tak já ty odpady jako takový nemám. Já si spíš vybírám úhly. Jo? Že já si pro jistotu, protože přece jenom nemůžeš se na tu akci vrátit. Takže tam spíš jde o tu jistotu. Abych ti odevzdal takovou práci, která tě posune, dělají i tebe jako organizátora, aby si mohl vybírat z těch fotek, které ti budou vyhovovat. To znamená, že já si z každého auta nebo z každého objektu, který fotím, si vyberu víc úhlů, aby se mělo potom v tom postprocesu možnost vybrat si ten, který se mi nejvíc líbí. Případně, kdyby si povedal, že nemáš náhodou fotku z tohohle úhla, tak já ti řeknu, že jo, mám. Jasné. Jo? Takže proto tolik. Takže z 2000 fotiek nakonec vznikne album koľko? 200, 300? Tak většina lidí, co se mnou spolupracuje, tak má spíš naopak problém s tím, že já odevzdávám až moc fotek. Takže snažím se vybrat z každý z té série, co nafotím. To znamená, že třeba stoupnu si k nějakému autu, nafotím, dejme tomu 10 fotek toho auta a z toho si vyberu 2-3 fotky, které jsou že fajn. No a jenže když těch aut tam máš 100, no tak to už máš 400 fotek. No, ako môžem potvrdiť, lebo však robíš fotky aj nám na našu akciu. Áno. Ešte z toho balíku fotiek, čo ty mne pošleš, tak ešte ja si to vyselektujem. Ano, že ale to je příjemný mít tu selekci. Preto si myslím, že je to lepšie, keď pošleš viac fotiek ako menej, ako keby si to ty selektoval. Lebo ty urobíš svoj balík a ja si z toho balíku ešte vyberiem. Takže... A zároveň máš možnost potom třeba ty fotky, které si nepoužil, postnout na nějakou, dejme tomu remarketing. Ešte ich recyklujem na budúci rok alebo inokedy. Takže toto je dobre. No a koľko ti zabere tá postprodukcia väčšinou? Ta postprodukcia, snažím se co nejrychlejc, protože ty akcie jsou takové, že to musí jít co nejdřív von, takže když mám čas a pozbírám se druhý den tak nějak normálně, tak si sednu za ten počítač a
tu hrubou selekci, to mám za den hotový, bez problému. Potom večer už, když začnu ráno, tak na oběd už mám hotovou hrubou selekci a do večera upravím všecko, co musím. Takže dá se to udělat za den. Viem, že okrem zrazov alebo akcií, eventov podobných našim fotievaš aj na okruhoch, závody. A vedel mi si povedať, že aké a prípadne aký najvýznamnější závod si mal možnost nafotit? Měl jsem tu čest fotit s českým týmem, který reprezentoval Českou republiku na Endurance. Nevím, či ti to něco říká. 24 hodin alebo také něco? Ano, Endurance není jenom 24 hodinovka, je to vytrvalostní závody, evropské vytrvalostní, ale jezdí tam samozřejmě celý svět. A tam jsem měl tu možnost s nimi chodit a mám za sebou několik 8hodinovek a jednu 24hodinovku v Le Mans. Fakt, tak to klobúk dole. Ne každý sa tam dostane. Ako sa dostane člověk na 24 hodin Le Mans? Vzhledem k tomu, že jsem byl členem týmu, protože jako fotograf, když jsi členem týmu, tak jsi člen týmu a jsi součástí té party, tak tu akreditaci jako takovou dostaneš automaticky. Musí ti ji prostě dát. Ale projdeš si školením jako každý druhý fotograf, takže musíš dodržovat všechny pravidla, které tam jsou. Ale kdybych tam šel bez toho, tak je to celkem těžký, protože musíš fotit buď to pro nějaký významný časopis, který se věnuje motorismu a tak dále, a nebo být samotný významný fotograf, což já ještě úplně nejsem, takže... No, čo, já bych povedal, že... Necítím se tak, že bych byl nějak významný, ale bylo to velký štěstí s tím, že jsem tam šel právě na ten Le Mans, ale byla to velká dřina, extrémní. Pro fotografa to není 24 hodin, ale 30, protože vstaneš 7 ráno a fotíš všechno to dění kolem toho a o 3 ti začnou závody a končíš o 3 druhý den, takže bylo to strašně náročné. Koľko sa nachodíš pri tom fotení? Alebo vybereš si jedno miesto, kde sa usadíš a tam fotíš, alebo... V takhle velkých závodech fungují takzvaný shuttle busy. Auta, které jezdí po těch obslužných stezkách kolem okruhu a svezou tě kam chceš. A zajímavý bylo, což jsem nevěděl, protože jsem byl poprvé na Le Mans, tak v noci nejezdili. Asi okolo 4., 5. ráno má úplně že vyplo. Já jsem zjistil, že fotím se zavřenýma očima. Normálně takto jsem držel foťák a normálně jsem usnul a fotil jsem do země. Jo. Jaké byly z toho fotky? Ne, tak samozřejmě to jsem vyselektoval. Fotky z Le Mans jsou nádherný, jako ten okruh jako takový je báječnej a ta atmosféra ještě lepší. OK, takže premostíme zase k autám. Čo ty a auta a aké bylo tvoje prvé auto? Já jsem jako malej řídil tátu v Mercedes, to byla 300Dčko. Byli jsme po povodních, jsme byli na přehradě v Čechách a jeho kamarád tam měl nějakou loď. Byli jsme se tam plavit, že ji bere do zahraničí. On mi povedal, že jestli chceš, tak klidně řiď. A já, že fakt můžu? Zrazu přede mnou byla kláda a tady kameny, no tak jsem si říkal, že buď to kláda nebo kameny, tak kláda, no. Tak tátu jsem málem vyklopil z lodě a právě cestou zpátky jsem si řekl, že to když jsem řídil loď, tak zvládnu aj auto. A on, že troufáš si? A já, že hej. Takže to byla taková moje první zkušenost s autem. Je vidno, že jsem začal fotit, takže všechny investice šly do foťáku, takže vždycky to bylo buď to auto nebo foťák, buď to řidičák nebo foťák, takže do dneška nemám ani auto, ani řidičák. My sa teraz premostíme na druhou stranu a budeme sa baviť o ľuďoch, ktorí dávajú svoje investície do auta. Ty si s nami už od našej prvej akcie, ano, od roku 2020 a mňa by zaujímalo, že keď som ťa oslovil, čo si o tom myslel? Tak vzhledem k tomu, že už jsem evidoval, kdo si, co si a už jsme si tak nějak i potýkali, tak jsem ti automaticky hned povedal, že jdem do toho. Takže já velmi rád se zúčastním každý nový akce, protože na Slovensku je to treba, aby tu komunitu někdo držel pokope. Takže jsem za to rád, že ty akce máš a že se jim věnuješ. Vím, že je to velká dřina a jsem rád, že tam ty lidi chodí a jsou happy. Rubrika Rýchle otázky a odpovede. Takže Marťas, mám tu pre teba pripravené nejaké otázky. Fuji alebo Sony? Já jsem Nikon pozitiv, takže... Ideme na auta. Ameriky alebo Japonci? Těžká otázka. Japonci. Sorry. Nemci alebo Taliani? Němci. Formule alebo motorky? Motorky. 60 sekúnd alebo rýchlosť bez silo? Fú, dobrá otázka.
Já bych to možno spíš specifikoval, že z těch sérií rychlo zběsilo Tokyo Drift. Kdybych si měl vybírat mezi 60 sekund a Tokyo Drift, tak si beru Tokyo Drift. Scarlett Johansson alebo Margot Robbie? Jde o to jako žena nebo jako herecký výkon? To si zabil. A záverom našeho podcastu by som vám chcel povedať jednu dôležitú vec. Ak chcete mať kvalitné fotky z vašeho eventu, zvolte si kvalitného fotografa. Martin Radím, streetfoto.sk. Ďakujem ti za návštevu. Ďakujem za pozvání. Fotografia nie je len o obraze. Je to zachytený moment, emócia, príbeh. A preto sme pripravili túto krátku reportáž o 3 fotografoch, ktorí sa preslávili aj za hranicami Slovenska. Dežo Hoffman, rodák z Banskej Štiavnice, ktorý to dotiahol až do Londýna. Stal sa dvorným fotografom Beatles a tam jeho kariéra nekončí. Fotografoval Rolling Stones, Jimmyho Hendrixa, Boba Dylana a mnoho ďalších. Jeho fotografie zachytili energiu a autenticitu hudobnej scény 60. rokov a dodnes patria medzi ikonické obrazy popkultúry. Tono Stano, slovenský fotograf žijúci v Prahe. Preslávil sa predovšetkým čierno-bielými aktmi, v ktorých spája estetiku tela s umeleckou kompozíciou. Medzi najslávnejšie fotografie patrí Smysl. Stala sa symbolom modernej československej fotografie a objavila sa v mnohých prestížnych publikáciách aj výstavách po celom svete. Stano svojím štýlom spája realitu a poéziu. V jeho obrazoch cítiť hru svetla, tieňa a pohybu. Boris Német patrí k najvýraznejším súčasným slovenským fotografom. Dlhé roky pôsobí v týždenníku Týždeň, kde mapuje politiku, spoločenské dianie a kultúru. Jeho snímky nesú silný dokumentárny náboj. V jednej fotografii dokáže zachytiť absurditu, humor aj kritiku našej doby. Za svoje reportážne série získal viaceré ocenenia a jeho práce sa pravidelne objavujú na medzinárodných výstavách. 3 mená, 3 pohľady, 3 éry fotografie. Od rock'n'rollovej éry Londýna cez umeleckú Prahu až po súčasné Slovensko. Fotografie ako Dežo Hoffman, Tono Stano a Boris Német dokazujú, že fotografia je univerzálny jazyk. Ja som vlastne vyrastal v ére Fast and Furious. Dá sa povedať, že ten film ma priviedol akože k láske takým autom a všetkým týmto veciam okolo toho. Čo teba priviedlo k tomu bujku, ktorý máš teraz? Náhoda. No dobre, takže hrdza sem, hrdza tam, to ti nevadilo? A vadilo by ti, keby to bolo celé hrdzavé? Nie, mne by to nevadilo. Že čo mňa najviac zaujímalo, boli, že mám kontrolky smeroviek, stretávačiek aj diaľkových svetiel v nárazníkoch. No dobre, takže keď ideš večer, tak to pekne svieti. A čo cez deň? Cez deň, cez deň nedomysleli. Som zavesil po obvode guličky, jak na sombrére.